Ahoj lidi, tady je Travis a Kroupa. Čau lidi! Tohle je No. naše první video z jednoho serveru, na kterém budeme hrát, natáčet videa. No, jak vidíte, už to tady máme trochu postavený. Už jsme hráli trochu, dřív už jsme hráli. Máme Tak tady jsem si- bránu. Něco jsme si Mostík natěžili, nějaký diamanty jsme našli. Tady most do lesa. ale nemáme toho moc, takže si myslím, že natáčet ještě můžeme dost. Jo. Akorát bychom potřebovali to trochu zarovnat tam. Ještě, aby jsme si mohli udělat barák. Pokud tady ta lampa je tak trochu divně. Je nižší. To pak upravíme. Pravíme. No a Hrajeme na serveru jednom, kde v podstatě je to hodně dobrý server, takhle to řeknu. no a potřebujeme prostě hodně hlíny na Zarovnání. no, aby jsme si mohli postavit prostě barák, různý farmy a podobně. A já si nevzal lopatu, tak já si jdu pro lopatu. Mám to stopnout? Co Ne. myslíš? Ne. Ne? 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 Dobře. No, Co bychom povídali? taky nevím. Myslím si, že by bylo lepší, kdybychom to asi stopli. Hele, vyrostly stromky. Tak je posekej a udělej z nich ty sleby Mhm. na ten most, aby jsme ho ještě trochu upravili. Tady ten díl bude asi spíš, aby jsme se představili asi tak nějak. Řekli si, co budeme dělat. Na tenhle ten server asi zatím dávat to IP dávat To nebude. Mělo by to být tak nějak jako, no nevím. Když tak až, A je. když tak až třeba v nějakým 10. videu, kdyby to tak šlo dál. Za chvilku asi budeme mít noc, co? Myslím si, že bychom to mohli zatím stopnout, jako, fakt jako. Přes noc stopneme. No, jako myslím si, že to nebude ani zábavný, když tady budou koukat, jak těžím hlínu. No, už nemám ani lopatu. Tak já to stopnu, jo. Mhm. Tak čau. Ahoj, jsme zpátky a máme spoustu hlíny, nějaký jídlo, tak dále. No, máme. Taky jsme si upravili most, je moc hezký. Jo, to ukážeme asi v závěru videa. Tady všecko. Teďka to musíme všecko takhle zarovnat, aby jsme si mohli postavit barák. Aspoň do příštího dílu. Protože nechci bydlet nikde na stromě. Já jo, jako Tarzan. No. Dobře. Tak můžeš bydlet na stromě, jestli chceš. Ne. Ale tam je nějaký další ostrov, koukám asi. Jo. Já nemám Ale největší, to je asi to je malinký. já nemám největší dohlednost, takže nevím. Tak, jeden stack pryč už. Proč nemáš? Co? Proč nemáš největší? Já nevím. Jo, trošku mi to laguje, no. Nebo můžu to pak zkusit ještě. No, nevadí. Co? Nebudeme řešit, kdo má větší dohlednost. No, to fakt nemusíme. Nic, na to vás tady to bude bavit, tak stavíme. Jo, to bude zábava. Nevím, jestli to je zábavný. No, bychom to mohli dát jako zrychlit, bychom to mohli klidně. Mhm. Nebo můžu zaspívat Trololo song. Ne, nespívej nic, prosím tě. Dobře. Víš, jak to bylo dneska na veřejnosti, když jsi začal zpívat? O, Jak jsi zpíval na veřejnosti? Dělej, že tady takhle. Jak jsme byli na rybách. Nějaký lidi tam chytali. ty vole. To si neumím představit, no. Neumíš, když jsi tam zpíval? Tak jo. No,
prostě Já už- začal já už zpívat mám- na veřejnosti. Já vám pustím tu, nebo dám do popisu videa tu písničku. Kterou zpívá. jsem zpíval jako? No, tu trolo, víš jako. No já vám ji můžu zaspívat. Mm, A tady bys nechce, tak radši ne. myslím si, že bychom pak neměli ani jako takový dva odběratele. A... Jak mě to začalo blbnout. Cože, Že mě to nějak začalo blbnout, ale už to je dobrý. taky jsem. Další stav, to je rychle. Co, každý bude mít svůj barák nebo uděláme dvoupanelák? Dvoupanelák, nevím co to je a myslím si, že každý by mohl mít svůj. No, dvoupatrový barák, ne dvoupanel. Každý by mohl mít svůj, hele, jako minimum. Já nechci bydlet s tebou, jako když jsi měl minule na střeše vodu. Aby mě to teklo do baráku. Jo, to radši nebudeme rozebírat, řeknu to takhle, měl jsem barák a prosakoval jim. Ještě jsem měl farmu. A jak si ti to prosakovalo? Takový exotický barák. No, ono bylo vedro. Tak, já jsem takový retoš. Jo, já už mám jenom 300 hlíny. Já, no taky no. Ale už to skoro mám. Ježiš. To mě úplně štve, když ten blok postavím jinak. Yes. Zase ty, furt se mi to stává. Ježiš. Hlavně nebrej zas. Já nejsem jako ty. Fakt. Kdy pak jsem No. začal. Ježiši. Jo. Tak, já už to mám. Já ještě kousek. Co, ty už to máš? Ti halfnu. Jsi nějaký rychlej. Tak. No, No tak ještě máš na rozbění lopatu, to já neměl. jsi si měl vzít. Hele, tak já, no ještě bychom to pak mohli zvětšit za kamerou. Si myslím. Já nevím, je to jedno. Dva baráky. Stromečky. Pro 2 baráky a tak se Já nepotřebuju žádný luxusní barák. Já vím, však- že stačí ten, co jsi měl předtím, že jo? To je mi jasný. No, co tady hledám tý bedně. Jo, 3 cobblestone. Já posekám ty stromy, jo. No, taky jsem na to chtěl jít, ale tak když už jdeš, no, tak dobře, jak ti to nechám. Tak. Já, počkej, já se komu kolik natáčím. Jak dlouho natáčím. Ježiš, to mě úplně štve. A gravitace. No, myslím si, že bychom to zachočit Jak, kolik točíme? docela dost dlouho. Tak mě toho fakt pověděl. Já vím. Ještě musíme vymyslet nějaký jméno kanálu. Budu bečet. No tak breč. Tyjo, chtělo by to nějaký kosti. No, Tady peklo, potřebujeme, no nepotřebujeme glowstone, viď? tak zatím ne. A ještě tady, no tak už nemáme asi, jenom tady 6. Jo, je tady 16 glowstone a 6 dustů. A mohli bychom si vzít to křemen na sloupy, jsou pěkný. Nějaký tady máme. Myslím. No, to je jenom trochu, já chci hodně. Jasně, já vím. No nic asi no. Já to nemám dodělaný. Mhm. Tak to, No nevím, možná asi už budeme končit, ne? to asi jo no, protože je to docela dlouho. Sorry. No. Tak jo.
ještě jim ukážeme most, jak jsme upravili. Jo, to je pravda, to bychom mohli. No, takhle Jak prostě. chcete? Tady Je to opravdu jiný. po stranách tady smrkový dřevo. A víš, co jsme mohli udělat taky? Nevím, jako nehodí se to takhle. Že to je až tady. Vidíš? Jakoby u toho. Tak to dáme pryč. No, pak když to... No, ale on pak ten proud bude takhle to bychom museli mít taky bliky. Tak to ne. Zatím to tady necháme. Tady smrkový dřevo, tady zase. No tady vidíte, jaký je kroupa blbej. Sakra, já si to nemůžu vylíct. No prostě takhle na střídačku to je. Tak jo, asi to stopnu. Nebo takhle ukončím. Jo. Ano. Tak. Jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr. Odběr, no. Pokud se vám nelíbilo, tak dislike. A nějaký koment určitě. Hezký. Doufám, že se vám teda video líbilo. Jo, taky doufám. Takže zatím ahoj. Ahoj.